A ne, jestli ty kapta nemají nějaký určitý spawn, nebo je to jak random, nebo jak to je do příště. Počkej. A je to je mám, piča. Tady ta voda tě healuje, vole, ale jenom bílý. Já vím, to mě na TikToku. Tady mám vždycky svoji katánku. Jenom jde z toho, že já tam byl. Já mi tebe mohl dát head do píče. Kdo? Tebe se robí, že metra, vole. To je za timing, kde ti druhý, vole. 30. 60. 30, píče, kámo. No to taková mrtvá. 40. Krekoj, nahej, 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 ten tvůj. Ten 8. Dadat, jeden dadat. Makar je tam druhý, už jo. Nazdar, buzno pičo, co jsem mu dal, vole. To, co jsem mu dal. Dobrý, je tam skurk. Hej, já jsem na healu. Ta lehká jsem na... Prostě pak jsem toho. Takže jako zabit a všechno, to je jedno. To slabý. Je nějak OP. Koho mám za... Počkej, to černá, ha. Počkej, co? Kolik má HP, vole. Pre, postarej se, něco spenda. A co má za zbraň nebo co zvysal? Má kickartu. No tak to jsem jako oba, vole. Teď jsem se škrin půzna. Nemáš na všechno stejně, to debila. No tak já vím, no, proto říkám, že to drží, no. To si přesně naříkal. Počkej, to je jako všechno. Jo. Počkej, byl tak 8x větší loot předtím. A to byl rozpadit ty typy, že? Ale jako jak máš ty slurpy a jenom to pumpu, že? Hlavně. Nevím, to je nejdůležitější. To mám zlatý SMGčka, takže se nestěžu. Počkej, já to nemám nabitý, ale vole. Zasta. Ty piča. Dát. Piča, dostávám to tam. Dostávám to. A poprvé slurpy, ale jsme já. Počkej. Nevím. Na hit. Proč tak seká do píči? No. No, ale to fíj, jak vyhrál NA, vole. Proč tady vidím milion chest? Já mám tam pár. Fajt, až tam najdu. A. Kdo? Kamo do píči. 25. Jedno. Pět. A jeden buzík utíká. Na to bych mě zkusil dát vám pump kamo, smazal bych to. Pána nechci, potom a jde to pičeta. Jestli něco bude dělám raidem ping. Co tady čekáš, vole, židé, vole? Jedno. Já pod sebou. Tak. Píčo! Já už také pak mě nahytala, vole. Můžeš být slabý. Jo? No. Je tam? Jo, 80. Tak. Ježiš! Já jsem to zahrát, prostě vám pam pak. Píče. Čau, Riku. Au! Dvě jsi 16! Ná, to píče! Ná, to je to smrt. Kamo! Ne, no, to je. Píčo, les, ty buzno! No jako pojď vole, moc mi tam nechce. No jde rebootit, jde rebootit jak šele. To má taky to mají teď, jde rebootit. Já mám pump. A? Ne, poslal ho. Počkej, nemá lepší tu. Tady je.
To je bouzená. Máš mi tu mytickou, ale jsi to navebral nahoře. Já to je nechceš. To nesíhám. Píč, ne. To je bys to. No taky kripl neví kde jsem, no. Já to pak to kovnám dole. To dva. Edit vole. Edit mi to. Epič, ale. No jedna nasolená. Nevím, ty bys to takhle zmrde. Tak to se mě dá. Ani rebuť, je zmrde, jo. Mám, že on se vrátí ten pič, než to rebootnou, ale přece to má tři dny. Teď je dole, teď je dole, vole. Nebo jde zpodu. Pičo. Takže jsem to nemyslel, to je jedno. Takhle tam pičo, to je jedno. Může rebuť, jak jste to igluvovala. Musí se vyhýlovat. Já nepůjdem tam s ním. Já se doprotám svůj starý lud. Okej. Okay. Mě nezatřeli dává někdo. Ne, proč tady to pojedám, to je nejhorší tady, ale potom jenom starečku. Oh! Pojď ke mně, než tak. Ne, píčo! Kámo, baví tě to, do píči! Jste nad náma, jste nad nás, piča. Jo, vidím, no. Počkej, musím chvilku čekat, vole. Jo, pohodě. 59. Jdu nahoru, jdu nahoru. Mám high? Tato je fokus oba. 78, crack high. Mařeně požen. Ne, Milan, vole. Ne, kde je ten druhý? Jde na high. Já nemám označení, já kolem křižem vybral na první piča. Nedalu, vala. Já piče ne, vala. 50. Nemá, vala. Pak mě si vy... Já se healu, jinak skapu. Na to lighter. Ty pičo! Dát tu tana. Já letím, vala. Jsem tam za 10 sekund. Pojď, stav, jenom drž. Máš turp? Nemám, jo mám. Dead. Nad sebou máš kill, tam jistě. Stopade. No, jsi greedy, kurva. Ne, do píče. Já jsem neměl žádná jiný. No, do píče! Nemám žádný matro. Mám dvě stěny. Kde je ten můj kill, vole? Máš splash nebo něco? Mám splash, pojď. Aha, jede. Já bych potřeboval nějaký loot, vole. S healama. Oni tam kempí prostě, vole. Put nedám, no. Já nemám nabit, ale počkej. 85, ty pičo. Chvilku, počkej, ještě je potřeba dojít čas. Já, taky mám. A je to pořád dohýlovat, ano. Počkej, začni skákat první a já budu sprayovat, jo? A tě nestřílí. Macha za nama. Krakla, je 99. Začni skákat, taky. Dát. Dobrý, jdu skákat taky. No. To pade. Ty ten debil za prdela. Jde pít z lur, na sedmého. Čili nás 8000 čuráků za servera. Kamo, ty pičo, ten ready pull je dobrá stračka. To je chcete moc, dobré. No je, no, já jsem chtěl hodit, vole. Ten desát. A to třeba je ten tvůj. Je na někde pode mnou, je fakt to. Pode mnou už to žere něco. Tady, tady.
Karlo, vole. Jsi Karlo. Karlo, můžeš cucat, vole. Dobrý, já píče, já jsem se sekl pod to do píče. Co se neděje, vole, kurvy. To tam buše, 70 do buše. Já mám pravda, píče. Já si pek to je tak, že odjde. Dead, to padá, píče, on nechce. Já fajtím droidu, ale. Co to? Dobrá, pijo další smrp. Krát bude hned Squidward, přestávce. Co to vás vedáš? Ty píčo, ty jsi měl bych žral, kamo, já tě zabiju. Já se nás projeval. Okej, já dám slovo, musím chvilku čekat. Chiton! Nemá kámoše do píči. Je taky. Je do prdele. Poslední je to sálovala, co se tam schovávalo za náma. Starte se to na. Já mám performance za normálně v low matches, no. Bude za nějakým tím přesvědět, ale. Já vidím, a. UEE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 
Oua. Ty hůzná káma. Podle lára se vás. To se ví, že já. To jsi řekl na ty čuráku.